Dnešní snídaně, 20 zrné toasty, opečený, s krutí prsní šunkou, se sýrem. Tady mám Nesquik, vodu. A tady krásnou tyčičku, kterou jsem dostala včera od Čejka, když přišel z práce. Primu koupil kvůli té slunečnici, protože já miluju podzim a líbí se mi slunečnice, tak aby mi udělala radost. Tak já teďka Jakeovi do garáže nesu těstoviny plněny pepřovým masem a posypaným parmazánem. On totiž teďka vysává auto, tak ať nemá hlad. Oběd už mám hotový, dala jsem si rýži, humus, mrkví a koriandrem a zbytek toho falafelu. Tak si to dosníst. Ahoj, já vás vítám i osobně u tohohle vlogu. Dneska máme pátek 25. srpna. Já jsem si před chvilkou dala oběd. A omlouvám se za tady ten zvuk v pozadí, ale to je ta naše stará lednička, která prostě už pomalu umírá a už dělá úplně hrozný zvuky. Vlastně v minulém videu jsem říkala, co nám ta lednička dělá a že za chvilku jako bude po ní. Naštěstí teda jsme včera objednali novou ledničku. Neděli nám má přijít, což je za 2 dny, takže se už moc těšíme a bude to úplně 101. Takže se můžete na to těšit a myslím si, že tenhle víkend bude dost nabitej. Dobré ráno, já vás vítám u naší dnešní snídaně. Dneska máme toasty, já mám z celozrnného chleba, Jake má z bílého, plus tam má cheddar, Nesquik, káva, voda a jdeme si to sníst. Vítám u dnešního dne. Dneska máme sobotu, je myslím, že 26.8. A my jsme s Jakem šli na procházku. Ten tam vzadu někde se dívá, jestli tam nejsou nějaké houby. A jdeme na Radíkův kopec, nebo něco takového. Tak můžete jít s náma. Jsme našli první houbu. Jako jedla není, ale za nás úspěch. Jdeme dál. A nebo počkejte. Tady je nějaká další, ale to taky není jedlá. A Jake je někde tam vzadu. Tak jdu vám ukázat první úspěch. Našla jsem babku. Lásko, naše první houba. Procházka už je u konce.
Zároveň jsme to spojili s hledáním hub. Našli jsme dvě babky. Teďka pojedeme domů, dáme si oběd a na 16.30 jdeme do kina. Jmenuje se... Jdeme do kina a jmenuje se to... Jak se to jmenuje? Něco na tripu. Ne, je to o zvířátkách prostě. Nějací pejsci na tripu, takže jsem zvědavá, má to dobré hodnocení. A moc se těšíme, že vás to. Dnešní oběd byla taková rychlovka, asi do 5 minut. Jake tady má zbytek tortelín s parmazánem, který měl včera. Je to plněný... Je to plněný vepřovým masem a já mám borůvkový knedlíky. Jsou to z bramborového těsta a posypaný gránkem. Tak já už vás vítám z auta, my jsme se domluvili na obě dva převlíce a razíme do toho kina. A ten film se jmenuje Voc asi na tripu. Má hodnocení 9 z 10, takže si myslím, že to bude super. A hlavně je to od stejného tvůrce, jak je film Media. Lívance jsou hotové, já jsem si tam dala nutelu a borůvkový rozvar a Jakeovi jsem tam dala bílou proteinelu, taky s borůvkama a dneska jsem ty lívance vytunila, že jsem to vnitř dala nastrouhanou čokoládu hořkou. Já vás vítám u dnešního dne, teďka máme večer, je neděle a nám už konečně přišla lednička, černá, americká, tady máme ledovač, ještě tady máme takovou tu folii. To odloupnem a tady ty škaredý samolepky. Ty upryč. To se mi taky nelíbí. Teď to otevřem. Tady máme ledničku s nějakýma šuplíčkama na zeleninu. Tady namalovaná jako brokolice mi tak přijde, že je to takový hezký. A tady mražák. Tady je nádobka na vodu a z té nádobky si bude brát ten ledovač hodu, aby mohl vyrábět led. Říkal to Jake, tak to asi bude. Dneska máme pondělí 28. srpna. Já se teďka chystám do Lidlu, protože potřebuji koupit houby. Budu si dělat houbovou omáčku. Jake je totiž práci houby nejí, takže jediná možnost, jak si houbovou omáčku udělat, tak vás vezmu sebou. Jinak tohle je můj dnešní outfit. Mám hnědý tepláky, Adidas boty, bílé ponožky, bílý tričko a velkou černou Jakeovu mikinu. Nákupu. Mám tady plnou tašku. Teďka jdu domů, jdu si uvařit oběd, protože mám asi půl třetí. Mě už kročí přišel a mám hlad. Budu si dělat houbovou omáčku s těstovinama, takže vám ukážu, jak na to. Jinak dneska je úplně krásně. Nebo teda já jsem milovník podzimu, takže trošku fouká, je chladnic, prostě na mikinu. A to mi vyhovuje úplně ze všeho nejvíc. Tak já už jsem doma a dovařit a jdu vám ukázat, jak to vypadá v té naší nové ledničce. Tak jdeme si ji otevřít. Tak, lednička vypadá nějak takhle. Je fakt obří, tady máme nějaké mlíka, omáčky, vajíčka, jogurty, co jíme s Jakem, tady klasický jídla, nějaká dýňová omáčka, teda dýňová polívka, nějaký smetany, tady má Jake nějaké pití, uzeniny, to je zase nějaké normální jídla. Tady máme zeleninu a ovoce, tady taky klasický jídla, ovoce. Tady zatím nic, ještě jsme nebyli nakupovat a tady taky nějaká zelenina. A tady se nám tvoří ten led, který už tam je, ale není úplně vidět. Tady už mám nakrájený šampiony,
a budu používat tady tu smetanu. Koupila jsem ho poprvé od Ramy, tak jsem zvědavá, jaká bude. Ale myslím si, že dobrá, protože všechno od Ramy, co jsem měla, tak bylo chuťově dobrý. Na kokosovém oleji dělá červená cibulka, za chvilku tam přidám ty houby, saliju to smetanou, dám vařit těstoviny, okořením to a posypu sýrem. Jídlo už mám hotové, myslím, že se povedlo, jdu si to sníst, protože mám velký hlad. Já jsem pojídla a ta houbová omáčka byla naprosto výborná, takže pokud budete chtít recept, tak mi napište dolů do komentáře a já vám ho tam napíšu. Teďka s Jakem jdeme dát večeři, budeme mít tuhle dýňovou polívku. Je to krémová polévka z dýně a mrkviček, koupili jsme ho v Albertu, je strašně dobrá. Já si do toho dám tady tu rostlinnou smetanu a Jakovi klasicky zakysanou a možná k tomu opeču ještě chleba. Já už mám tu dýňovou polívku nachystanou, ještě jsem k tomu opekla toast a kousek bagetky. Jdem si to sníst. Dobré ráno, já vás zdravím u snídaně, máme asi kolem 7.45 a já jsem mě a Jakeovi udělala snídaní. Máme tady plněný croissant celozrnný se sírovo-česnekovou pomazánkou, pak jsem tam dala ještě avokádo a slaninu a Jakeovi ještě parmazán. A sobě jsem si dala bezlaktózový sýr, avokádo, posypala jsem to solí a dala jsem tam kuřecí prsní šunku. Tak si to dáme teďka sníst a pak mě Jak odveze k doktorce, protože jdu na kontrolu. Ahoj, já vás vítám dnešního dne. Dneska máme 29.8. je úterý. Já jsem byla před chvilkou u doktorky, teďka jdeme domů. A odpoledne se chystáme do Ostravy, takže se vám pokusím něco natočit. Teďka v Half Price v obchodě v Ostravě. Já jsem si našla dvě krásné mikiny, takže si je pak půjdu zkusit. Jak si taky našel nějaký, takže vám ukážu. Co my jsme v kabince. Jake si vybral tady tu Karl Lagerfeld mikinu s takovým krásným kapsičkou. To je boží. Pak tady tu hnědou. A já takovou černou medvídkovou a ještě bílou. A mají zrovna mou velikost XS-ko. Tak doufám, že budou krásný. Vypadá krásně. Je fakt krásná lásko. Já už mám na sobě tady tu bílou. Je strašně hezká. A taková huňatá hodně. To je ta druhá. Jak už si tam čiluje. Čokl, který slouží jako konec, protože má puse díru. Když tam pustíš vodou, prostě čokl bude zalívat kytky. A je to roztomilý. Ahoj, já vás vítám takhle z gauče. Dneska mám středu, je 38. Já jsem ráno byla na rehabkách, teďka jsem přijela a máme něco kolem 11. ne, kolem 12. hodiny dopoledne. Já jsem se vám včera moc neozvala, ale ten byl celkově takový náročný. Byli jsme s Jakem v Ostravě něco zařizovat, pak jsme se jeli podívat do IKEA a do Ostravy Nová Karolina, myslím, že se to tak jmenuje. Něco málo jsem vám natočila, ale podle mě těch záběrů bude málo. Jak si tam koupil nějaké věci, ty vám ukážu a to, co jsem si koupila já, tak to vám natočím do podzimního holu, na který se už moc těším, protože tam měli různé doplňky, koupila jsem si tam nějaké oblečení, tak to vám ukážu, máte se na co těšit. A už celkově se těším strašně na videa s podzimní tematikou, protože podzim je jedno z mých nejoblíbenějších období, jsem pak nejšťastnější, mám nejvíc energie, a celkově podzim strašně miluju, takže si myslím, že vás ten můj content bude bavit. Tak jako první začneme těmahle držákama na boty. Ty jsme si koupili do toho našeho botníku. Máme jich strašně moc a museli jsme pět dokoupit. Tak to jsme nakoupili v IKEA.
Pak si Jake koupil Fila tričko s krátkým rukávem v hnědé barvě. Strašně se mi líbí a strašně mu sluší. Pak si koupil mikinu Karl Lagerfeld. Má takovou strašně hezkou kapsičku. To taky moc hezky vypadá. Pak jsme koupili na PSko takovou hru. Jack už měl rozehranou kdysi, já jsem mu teda ještě nehrála, tak jsem zvědavá, jaká bude. A pak jsem si tam koupila za 260 korun Tangle Teaser, takovej malej cestovní, jelikož rádi cestujeme, tak tohle je úplně perfektní, fakt úplně maličkej v porovnání s tou hrou. Tak to jsem si udělala radost. Abych vás nějak uvedla do situace, tak tohle jsou držáky na boty, které jsme koupili v IKEA. Černý, aby se nám hodili do bytu. Dolů jsme dali takový protiskluzový polštářky, dejme tomu, aby když se s tím jezdí, aby se nám to nepoškrábalo. A teďka jdu vlastně vytřít celý botník, pak tam dám tady tohle a dáme tam naše boty. A máme jich teda fakt hromadu. Možná bude nějaká chybět, tak zajedem asi do IKEA. Já už mám ten botník hotový, jdu vám ho ukázat. Tady máme dvě skřínky, tady jsem si dala nějaké botasky, mám čtvery, dvě zimní boty, tady mám troje letní, anebo když jdu na plesy, to jsou tady ty dvoje. Tady zatím nemáme nic, tolik bot úplně nemáme. Tady má Jake nějaké boty, tady taky. Tady nějaký zimní, ale myslím si, že budeme ještě třídit, protože Jake tady má 2, 4, 6 botasek. A to mi přijde jako celkem dost. Takže možná jedny nebo dvoje vyřadí. Myslím si, že tady tyto ty neměl ani jednou na sobě. Takže ty myslím, že půjdou a tady ty už začínají být celkem roztrhaný. A místo toho by se když tak koupili nějaký jiný. Aby měl zase ten počet, co chce. No, jsem spokojená. Tady máme další dva šuplíčky. A tady taky. Je to všechno laděný do černé a do bílé. Jak máme celý byt. A já bych se s vámi pro dnešní den i ráda rozloučila. Budu se na vás těšit u dalšího videa. Budu ráda za každý like, odběr nebo komentář. Napište mi, jestli taky milujete podzim. A nezapomeňte mě sledovat na mém Instagramu, kde jsem aktivní každý den. A teďka, jak jsem doma stále s tou rukou, tak jsem tam úplně každý den. Tak se na vás budu těšit u příštího videa. Pa!